надзор ад часы гудзін прэс. Ім 11, дуй на нас к цілы. Ім 11, веды до небес. Почкай, моя мила, прото си мне хтела, že jsem litej z pocily a neumím se bát. Když tě v mlejně sejmou, je to celkem mela. Tohle je hra pro chlapy a my ji budem rád. 10 000 rukou letí z hůru v zády, z toho mrazí. Bez neže, když to náhodou z Mexika, si po tribunách se studaří. To je bolo. Hodně rasí na trávníku, zbývaj tačí polonají. Dneska budem bojovat a přineseme kovilají. A ještě jste dobrý, jste dobrý. A ruce!